Hej, jabko! Jabko! Hej! Hej, jabko! Hej! Jabko! Hej, jabko! Hej, jabko! Jabko! Hej! Jabko! Co? Co chceš? To už pomeranče nesmí říkat jabko? Jo, ten vtip byl vtipný zhruba první 400 opakování. Hej, jabko! Co? Vypadáš ovocně! Jo, tak to bylo fakt k popkání. Hej, jabko! Co? Uděláš 10 kliků za 10 sekund? Co je tohle za otázku? Teď nemám ani ruce. Jak udělám jeden klik? Hej! Co? Hej, jabko! Co? Umíš tohle? Ne. Zkus to! Ne, nech toho. Dobře, tak ses vyjádřil. Teď toho nech. Byl bys prosím tě sticha. Proboha, můžeš přestat žvanit na díl než 3 vteřiny, teď neslyším ani svoje myšlenky. Hej, jabko! Co? Nůž! Já tě varoval. Au! To muselo bolet. Zkoušel jsem ho varovat. Hej, hruško! A kurva.